Ahoj, já vás znovu všechny zdravím u našeho YouTubeového kanálu a taky u našeho vysílání pro měsíc červen. A protože v červnu budou všude hořet svatojánské ohně a mladí kluci budou přes ty ohně skákat, tak jsme se rozhodli, že k tomu svatému Jánu natočíme i povídání s nějakým významným znojemským Janem. No a ten jeden velmi důležitý nás velmi rychle napadl a taky jsme využili i tip od jednoho z vás, našich věrných diváků a posluchačů. Ano, poznali jste to. Hostem červnového vysílání Live Talk Znojmo je Jan Matoušek. Ahoj. Honza Matoušek, pokud ho ještě někdo z vás náhodou nezná, je náš znojmák, je to sportovec, profesionální sportovec, je to náš olympionik, i když lepší říct paralympionik. Ahoj, jsem Honza Matoušek, jsem paraplegik TH6 až 8 a na vozíku jsem 18. rokem. Úraz se mi stal v roce 2003, když jsem se ve svých čerstvých 18 letech vyboural vlastně vinou v autě. Stalo se mi to v 18, kdy je vlastně člověk ještě děcko. Měl jsem čerstvý papíry, 3 měsíce, takže nevyježděnej. A jednoho dne po tréninku jsme se vydali s klukama do nedaleké vesnice, do Hrušován, že tam pojedeme navštívit právě spoluhráčovu tetu. On byl tady z Ostravy a hrál tady za Znojmo tu sezónu a že tam má příbuzný. A tak jsme tam nedojeli, no, protože zkrátka jsem jel někam, kde jsem to neznal. Byl večer, já jsem měl trošku rychle, ale mě jsem neměl pásy. A před Čejkovicema je taková nepříjemná levotočová zatáčka, která mě překvapila a kterou jsem nezvládl. Takže mojí vlastní příčinou jsme se vybourali a říkám to otevřeně, říkám tak, jak to je. Řídil jsem, odskákal jsem si to naštěstí jenom já, nikomu nic se jiného nestalo. Takže co jsem si uvařil, to jsem si musel sníst. Já myslím, že jsem si to užíval, protože po dlouhé době jsem si dobře zachytal a byla to taková satisfakce ty Karlovy Vary, kdy jsme tlačili soupeře a nebyli jsme schopni dát branku a teď se to otočilo, takže to bylo takový příjemný. Ta první asi jako hodně rozhodovala, i když jsme vedli po první 3-4-1, furt bylo jako po co hrát, takže jsme nesměli polevit. Tam mohli padnout dva góly a bylo by to bo gól a bylo to zase úplně jiný. Každému golmanovi vyhovuje, když si prostě první 2-3, kdy dobře sáhne dobrý zákrok a pak se chytá úplně jinak, když trošku v permanenci, než když tam mrzne a pak dostává jenom góly. No je to smutný, no. Je to smutný, protože já osobně mám strach, že se úplně sezona jako rozjede. Když nám to takhle utlí a je to naprát, no. Kdyby to bylo fakt jenom 14 dní a pak se to všechno rozjelo, ale tady ve Zlíně rozpouštěl náš zimák, takže se jako musíme pokoušet, že testy vůbec budeme moc kde trénovat a odehrát. Uvidíme, co na nás tam nahoře vymyslí. A ty, když hraješ za Zlín, dostal ses v rámci té naší domácí ligy na stupínek vítězů? Máš zlatou medaili nebo stříbrnou? Prozraď mi to. Mám jich jenom 6. Jenom 6 zlatých. Šestkrát jste už vyhráli, jo? Jsme šestinásobní mistři republiky a díky covidové situaci vlastně osminásobní, protože v sezóně, kdy to zatrhli těsně před, nebo v půlce playoff, tak vlastně liga se nedohrála, takže jsme zůstali na prvním místě. No a tenhle rok, co se začal, tak jsme odehráli 3 soutěžní zápasy a zase to stopli. Takže jsme vlastně pořád aktuální mistři. Tak to gratuluju za nás, za všechny, protože já jsem tohle nevěděl a jsem zvědavý, kdo z vás to věděl, že Honza už je 8násobný mistr republiky v para hokeji. Zlín.
my jsme chlapi tvrdý, jdem do toho plnou silou, ať je na nás lín hrdý. To je celé naší lize, nejlepší tým, odpověď je jasná, SHK Lavzdým. Za tatíčka Baťu, za naše město krásný, my se rveme o vítězství, snad je to všem jasný. SHK Lavzdým, SHK Lavzdým, SHK Lavzdým, SHK Lavzdým. To je v celé naší lize nejlepší tým, odpověď je jasná, SHK Lavzdým. Za tatíčka Paťu, za naše město krásný, my se rveme o vítězství, snad je to všem jasný. SHK Lavzdým, SHK Lavzdým, SHK Lavzdým, SHK Lavzdým. Díky moc, ať se ti daří dál. A když ne ta olympiáda v Tokiu, která by měla být letní, jestli to vyjde. To je za rohem, takže to nehrozí. To nehrozí, tak potom třeba nějaká ta další. Těším se na to. Díky. A přeju ti to. Děkuju. No a vám přeju krásné sledování dalšího pořadu Live Talk z Znojmo na YouTubeovém kanále. Ahoj. Mějte se hezky.